Takže mačkej, Zendo, hned. Ten materiál hned můžou no. Do něj najet. A on zapadne sněhem do rána. Uklepali jsme laviny na stěnách. A... Jo, dobrý. Pěkný. A ten kouk s tom kouky, kde? Vypadá to dobře, ne? Ale je lepší. Kurat, to tam vypadá. To je tam nezpříjemná, tam je. Tu má to něco navíc gratis. No? Je tam je budozer, to tam podržel, tam je nějaký budozer tam. Já to uhejbám, víš, teďka o to český už to vytáčím. No a vidíš, jak se to udalo? No to ještě, aby se tady dostali do štěrky, to by bylo docela průser, tyhle. Já nevím, že se hoří to průser. Tak, můžeš. Můžeš! Jo, brzo! Ne, on jak jste dal můžeš hned toto, hned stláčil. Ale jinak pěkně to šlo. Můžeš.